A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jan Fischer. Pan Jan Fischer, dnes vesměs všeobecně známý jako kandidát na prezidenta, v současné době v pozici favorita, podle těch průzkumů, kterým já nevěřím. Vůbec? Žádný. Takhle, věřím zahraničním průzkumům, který jsou málo kdy o Česku. No já jsem se chtěl zeptat, jestli nečekáte nějak, že by to v zahraničí sfoukli tady pro nás. No, druhá věc je, že bych jim úplně nevěřil, ale myslím si, že tam znáte to statistická chyba, co vám statistikou budu vykládat, ne? To je jedna věc, ale já jsem i v tom výzkumu dělal, i veřejného mínění marketingovým výzkumu. Jo, když jsem odešel ze statistického důlu rok. Je to férovka? Ale takhle, já si nemyslím, že nějaký je cinknutý a já se nechci bavit o těch metodických. Takhle, když vedete, tak se vám to zdá regulérně. Že jo, no. Ale... Chápu. Ale ne, spíš mě, taky se divím, že v některých vedu o 2% body, v některých o 10, že jo. No tak záleží taky, kterou agenturu si objednáte vy, aby měla mít nejlepší výsledky. Je, já žádno. Takhle peníze sponzorů na tohle a neutrácí. Ne, no ale já jsem si připravil, protože je možný, že tady budu mít prezidentských kandidátů víc, tak jsem si připravil takové otázky základní. Vám jsem je poslal dopředu, abyste nebyl jaksi diskriminovaný, že ty další už je tady uslyšej třeba. Zajímavý dotaz. No tak přece byste mi neřekl, že jsem blbej, že jo. Ne, víte, to jste zmínil, že jsem statistik a já jsem vlastně dlouhou dobu aktivní život strávil tím, že jsem ty dotazníky a formuláře statistické vymýšlel s velkou chutí, ale ne úplně rád je vyplňuju. Jo. No to věřím, to je jiný kafe, to vymýšlet, než to je z té druhé strany. Někdy je vidět, když to vyplňujete, že ten, co to vymýšlel, si to užil. Proto si to vždycky na nich má zkusit. No, ale tak počkejte, tak vezmeme takovouhle tu základní prezidentskou jaksi zpovědnici tady. Takže, dejme tomu, to jsou otázky, kdybyste se stal prezidentem republiky. Což se nedá vyloučit, že jo? Ne. Tak, jako případně vrchní velitel ozbrojených sil, jste připraven vydat rozkaz k vojenské obrané země, nebo uveďte příklad, za jakých okolností byste tak například rozhodl. Ale já nemyslím to, že byste jaksi řekl, jdeme do toho, protože on to prezident ani nemůže úplně. To je ono. Malá rozcvička z ústavy, může to udělat jenom parlament, prezident nikoliv. No ale teďko dávejte pozor. Teď trošku fabulujme. A fabulujme. Fabulujme chviličku, já to nemoc rád, ale tak si... No a válku si dáme, to se dlouho neprobíralo. A tak, no tak dobře, tak zateoretizujeme. No. Země se může dostat do takové situace, kdy i parlament se může dostat do chaosu, do velkých turbulencí a pak je na prezidentovi, jak se zachová, protože on hlavně nesmí uhnout. Musí v krizové situaci ukázat, že je to on, kdo hájí demokracii v případě, že by demokracie v té zemi byla ohrožena. No ale počkejte, já bych chtěl věcně. To s váma souhlasím, ale teďko pojďme konkrétně. Ráno nás napadne Uruguay. Parlament má prázdniny. V létě nás napadnou. Mývá parlament. Kdo chce Česko napadnout, ať ho napadne v létě. Takže dejme tomu, je půlka srpna, Uruguay nás přepadla, vy jste naštěstí na hradě. Nemám prázdniny. No a teďko? No tak... Na hranicích Uchebu plno Uruguajců. Uruguajský tanky, stíhačky lítají nad Prahou. To už by bylo hodně zle, ale... No, oni to udělali v noci. Nejde to tak rychle, většinou to nejde tak rychle. No, znám jiný, kterým se to kdysi poměrně rychle povedlo, ale tak dobře. Parlament se dá svolat velice rychle. A kdyby už teda nebyl, to je ta kritická situace. Dohoda s předsedou vlády a prezident musí konat. Na svoji zodpovědnost. Prezident totiž musí umět vzít zodpovědnost. No. Jinak asi tam nemá Čili co dělat. Čili šel byste do toho? No, s těmi Uruguajci nad hlavou. Takhle, to by mohl být silnější soupeř. Co vám dal Uruguay, aby to bylo jednoduchý, s tím, aby to bylo nedotový, ale by mohl být i silnější nepřítel, že jo?
Teda vy přituhujete v těch dotazech. No tak právě proto, kdyby to byl silnější nepřítel. No a druhá věc je, vy víte, že jako prezident podle té naší ústavy, přesto, že to tak jako je divně definovaný, že můžete i velet v poli, tam to není vyloučený. Není. Jako máte náčelníka generálního štábu, ale kdybyste chtěla, řeknu, já si tuhle bitvičku udělám. Tak je to vaše? Ne, to já jako bitvičku za náčelníka generálního štábu, ne, já jsem totiž člověk, který nerad dělá amatérské věci, kteří jiní umějí mnohem líp. Teďko mám otázku. Řekněte mi tři jména, mám napsáno, které byste navrhl do Rady České národní banky a dosud tam nejsou. Mám na mysli, jestli máte vytipovaný jaksi ekonomik, který byste jmenoval do České národní banky, ale kromě těch, co už tam jsou. Tak kdybych věděl jenom o třech, kteří by takovýhle post mohli zastávat, to by bylo hodně málo, takže ale já žádný jaksi králíky z klobouku tahat nebudu. Králíky ne jména? Jména ne, ani ne jména, ani králíky. A proč ne jména? No napřed bych se zeptal jich, jestli by to vůbec brali. Ne, berte to, že berou takhle, všechno, anebo nebudeme, nikdo. Ale znám podstatně víc než tři lidi v téhle zemi, který by byli způsobilí tak tuhle tu pozici vykonává dobře, zodpovědně, ale profesionálně. Ale vy mě musíte říct to jméno, protože já si pak podívám, kdo to je a podle toho si udělám obrázek o vás. Tak já vám ho neřeknu a vy si uděláte obrázek z něčeho jiného. No ale já si můžu říct neví. Ale ví, ale neřekne. Blafuje. To je rozdíl. Neblafuje. No je to teda bezmen, ale... Bude to bezmen. Vždycky to bude bezmen. Teď proč? No. A proč? No tak... To já můžu říct 20 a když řeknu 3, tak těm 17 ublíží. Ale ne, jako že by se doma zhroutili. Fischer mě nemenoval. Ne, tak. A že by se hroutili. Viděla jsi to? Tak Montage Fischer by... taky nemá koho co jmenovat. Jo? Ne, ale to jsou jenom typy, to jako nerad formál. Bych zítra v novinách čet. Už se tam vidí. Už si na to hraje. Už dokonce tady někoho jmenuje. No to vás jmenuje. Namastí, jak budou chtít stejně. No to já vím. No, já tak tím se... Samozřejmě. Tím si, ne, to si nedám té hlavu. To oni lidi intuitivně si vycítějí sami, ale. Jako tady nikdo nikdy neřekne jméno, protože vždycky všichni řeknou, že by nechtěli poškodit to dotyčného tím, že by to nejdřív chtěli oznámit jemu. Taky, že by ho to... asi poškodili. To já v téhle zemi si dovedu velice dobře představit. No pak řeknou to jméno a všichni se zase zhroutějí. Věsme, kde žijeme. Ale no, žijeme v Česku, tady chcete být prezident, no tak bych řekl jména, raz, dva, tři, ať zešílej, a když zešílej, bych řekl, já mám ještě další 27. To určitě, tak nechme ty tři. Další otázka bude? A to bude podobná, že? Jste se proměnil do škemrala hned, ale. Čili tohle jsme si nezodpověděli úplně, asi to poznamenám. Černý puntík. Mám tři soudce, které byste rád navrhl do ústavního soudu. A zatím tam nejsou. Máte 30, já vím, ale mě stačí tři. No tady... Ne, tady jich není 30 teda, jo, to asi nevím, tolik není do ústavního soudu, s tím opatrně jako šafránu. Tak mi dejte ono, jméno jedno. Víte co, ono je mnohem důležitější, než přijít s těmi třemi jmény. No. Tak vždycky s nimi přijít včas, nedopustit, aby ústavní soud byl nekompletní, jako díky tomu, že to budu zdržovat a tak dále. Ale ty tři soudce byste mi řekl? Ne, to vám neřeknu zase. Zase ne? Ze stejnej důvodu. Ne. Ne, jsi úplně radu, ne? Že to ne, jo. No, jsou to vaše body. Sem přijde jiný, hele, vyjmenuje to a vyhraje. Dovedu si to představit, ale jestli vyhraje, to je otázka. Uvidíme. Teď tady mám, co jsou pro vás základní argumenty pro případné udělení milosti? S milostmi jako se šafrán. To říkají všichni věc. A pak to rozjedou. Ne, v žádném případě. Teta, bratranec. Jedině, vůbec ne. Ani teta, ani bratranec, jedině velmi vážné humanitární důvody. Definoval byste se politicky vlevo nebo vpravo? Co je nejzásadnější argument této orientace? Víte, já teď vám s tím neutíkám, že řeknu, že se vidím ve středu. No, tak a jednou se vidím, někdo se můžu vidět v některých věcech víc pravo, některých ano, věcech víc vlevo. Já dokonce myslím, že dnešní moderní politika, moderní svět nestojí na tom, jestli vpravo nebo vlevo. Ne, to s váma souhlasím. Kromě toho já jsem člověk jaksi vychován tou statistikou, úctou k faktu, k argumentaci. Jsem hodně akademický člověk, čili mi vždycky záleží na tom, jak je věc zdůvodněná, jak si je věcně ji můžu posoudit a se s ní ztotožnit, takže jsem někdy schopnej přijmout spíše levicový návrh, protože je prostě dobrý, anebo pravicový, protože ho prostě vidím jako dobrý. A mimochodem,
tahle prezidentská volba, ta vůbec nebude o pravolevém soupeření. To ne, já se ptám. I když někteří to tak vidí. Myslím si, že to zajímá voliče a občany. Já souhlasím s tím, že nemusíte ani vlevo, ani vpravo. Ale co jsou teda vaše základní hodnoty, které vás jaksi politicky formují? Odpovědnost, slušnost, noblesa v politice. Stačí. Ale já třeba mám první svobodu. Svoji. Tak to určitě ano, ale o tu jde vždycky samozřejmě. No ne, až vy jste na první místě, ale... Vy jste mluvil o odpovědnosti. Neřek, ano. Já mám svobodu. To je i ta odpovědnost za tu svobodu, aby jsme o ní nepřišli. Ale v tom se lišíme, proto já nekandiduju. Kterého z ostatních kandidátů, teď se těším, byste takový fanda na ty jména, kterého z ostatních kandidátů byste volil? To vám taky neprozradím, ale ne. A já nemám podle čeho se zatím rozhodnout, já jsem ty programy neviděl a já podle jaký sympatí programy, no podívám se na ksicht a typnu. No to právě nechci, to je to lákadlo. To nedělejte. No prostě to máznu a když tak řeknu, jsem se splet. Prosím vás, nemázněte to. Tak to za týden opravím, teď máme čas ještě. Jo, takhle. No, to je dneska, to je stav ke dni. Ke dni. No. Aha, a ono, aby se to takhle mohlo to měnit, se to bude vyvíjet. Tak oni na vás vytáhnou ještě různý objevy na všechny, myslíte, že jo? Až se tím budeme brodit, pak si budeme vybírat teprve. Koho byste teda rozhodně nevolil, kdybyste nekandidoval? I kdybych kandidoval, je tam jedno jméno a tomu se tedy... První jméno tady, to je člověk, který... se ozval, že by i kandidoval, nevím, samozřejmě, nepovažuji to za reálné, že by nakonec kandidoval, ale to je člověk, který vyzývá k nesnášenlivosti, xenofobii, násilí a je mi natolik vzdálen, že to jméno řeknu, a to je pan Vandas. Pan Vandas. Jo. Jaká jsou vaše kritéria při financování kampaně z hlediska dárců? Víte, co je problém v Česku, že velká část těch, kteří disponují velkými penězmi, disponují velkým podezřením. Dobře, tak teď ta kritéria. Ani korunu od státu, ani korunu od polostátních či státních firem, ani korunu od politických stran, to oni mi stejně nedají. No, takže to by museli být na hlavu, ne? Platonicky. Peníze jen od fyzických osob, ne od firem, a peníze po zdanění. Nadcena 3000 darovací smlouva a hlavně... Já mám ten, už jsem si zavedl transparentní účet, aniž jsem musel. Ano, to jsem. Ještě před účinností zákona, takže ty moje všechny transakce, jak příjmy výdaje, jsou vidět v přímém přenosu. Opravdu online, kdo se chce podívat. To vás ctí, protože to je svým způsobem výhodný, protože Zeman třeba jaksi má velkou kampaň, ale myslím, že je to v období, kdy účtovat nemusí a taky asi účtovat nebude. A zavede si transparentní účet teď a teď už jako to po utracení prvních pár milionech se tak já jsem touhle cestou jít nechtěl. Kromě toho já jsem s tím financováním ještě trošku složitější situace a nestěžuju si. Jste věřící? Jaký je váš názor na církevní restituce? Já věřící jsem, jak známo, já jsem se k té víře poměrně složitě propracoval a propracovával. Není o mě žádné tajemství, nějak se tím netajím, že se hlásím k judaismu. Považuji to za soukromou věc, která vůbec nemá ano, co ovlivňovat moje politické rozhodování. Asi tady jde u amerického novináře. Výborně. Dobře, mimochodem, dobře. Ty se ptají na všechno. Nepřišla nějaká nabídka z Ameriky. Ale jaký je váš názor na církevní restituce? Tak první věc, nejsou to restituce. Nejsou. Nejsou, to, jo. To je právě to ono. Nejsou. Je to součást narovnání vztahu státu a církvemi, no. Vedoucí k odluce, prosím, kterou bych si přál, mimochodem. To znamená, nechť církve žijí, ale ze svého za své, ať si organizují svoje peníze, ať si organizují, kam budou investovat, kolik budou utrácet, kolik budou platit na mzdy svoje lidi a tak dále. Jiná otázka ovšem je, jestli to odstartovat právě teď. No, ale řekněte mě, vy jste opustil vlastně velmi lukrativní a, jak si řekl bych, ctěný místo v Evropské bance pro obnovu a rozvoj, že jo? Opustil, už jsem opustil a vyklidil i svůj londýnský byt. No a co kdyby to nedopadlo?
No tak to nedopadlo, tam já už se vracet nebudu, žádná zadní vrátka nejsou. Ne, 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 to jsem si myslel, že si říkal, ani nejde počkejte, si dohodnout. Uvidíme březnu. Ne, to ne, to ne. Já bych, když tak přilít hned. Ne. Já totiž, banka má takovou formulku, že když člověk, zaměstnanec, jakýkoliv banky, přijme takzvanou politickou nominaci, což jistě oficiálně registrace za kandidáta, což bude někdy v půli listopadu, tak konec, náhlá smrt. Odchod. Takže to se mi v půli listopadu stane, já budu rezignovat, teď jsem v režimu neplacené dovolené, takže když to nedopadne, tak žádná londýnská zadní vrátka nemáte. Ne. Čili dá se říct, že z vašeho hlediska je to velká osobní investice taky. No tak já myslím, že takovéhle věci a na takovýhle post přece nejde kandidovat bez rizika. No a vy máte to hodně peněz, co do toho vlastně vložíte. A to taky, no. No to já bych nedal. Nedal. Jsme spolu možná měli mluvit dřív, ale no. Tak já bych vám to za půlku toho, co vás to stojí, rozmluvil. To byste byl dost drahej. No, ale furt byste půlku viděl. Ale 50% provize, no to je nemravte. No, a to si tady takhle o tom veřejně vykládám. Ale pořád byste polovinu vydělal. Aha. No víte dobře. Co, to je ten židovský vtip, jak říkají tomu Roubičkovi, že jestli mi dá 100 000, že mu zabijou manželku. A on říká, tolik peněz zatím pohromadě nemám, ale nabídka je to zajímavá. To je dobrý. Tak to je podobný kšeft. Jan Fischer! To máte můj příspěvek na kampaň. Bonus.